Tak jo, já vás vítám, ahoj. Když se budeme bavit, budeme se snad hodně bavit, tak mi prosím vás vykejte. Tykejte. Jsou ty nejlepší začátky, to super. Já se představím, já jsem Ondra Krátký na podniku Adler iTech, respektive tohletoho dílka Liftago. Pracujeme už déle jak rok, někteří i více, jako třeba Juraj Atlas, který dával celý tým dokupy. Je tady za nás i náš jako vrchní androidák, třeba Moze Customer Service nebo naše grafička, takže klidně se ptejte jich. A cílem této prezentace, já jsem řekl, že jsem Ondra Krátký, jo, řekl. Já dělám tu marketingovou stranu, jsem trošku mimo, jak vidíte. A o čem se tady budeme bavit, jsou vizi startupů. Takže bych byl moc rád, abyste mi nejdřív jako třeba střílili, proč tady vůbec jste a co vás na tom zajímá, a abych tomu mohl přizpůsobit tu prezentaci. A hlavně chci, aby ta přednáška byla interaktivní. To znamená, že se vás jako tak třikrát aspoň budu mezi tím ptát, co vám připadá jako ta hlavní výzva. Chci, abyste se hodně vžili dostali se do těch našich bod a prostě připadali si, jak když řešíte ten biznis, jako by byl váš. To je, myslím, že by to mohla být ta hlavní hodnota. A teďka mi prosím vás řekněte vy, proč tady jste, co od toho čekáte, nebo co vás zaujalo, proč jste přišli. Když tak střílejte, protože já strašně rád ticho. Kvůli inspiraci. Pro vlastní biznis, nebo? Jo, teďka nevím, já to když blbě vidím ještě, takže já nevím, odkud to jde do pozvuku. Tak jo, ještě někdo? Inspirace? To samý, super. A tady vtipní lidi, to je dobrý. Jo, a který můžu se ptát? Jo, dobrý. Tak když tak budu rád za každý nápady a tohle. Ale budu rád za každý nápady od každého. To znamená, když se budu ptát, jaký si myslíte, že v daný okamžik, co jsem řekl, jaký máme výzvy největší, co řešíme, tak střílejte kdokoliv. Prostě ať už máte vlastní biznis, nemáte, ať už vás to jenom zajímá, nebo ne. A když vás to nebude zajímat, tak klidně to řekněte. A já pochopím, že třeba to je nezajímavá část a budu vědět, že v tom biznisu se máme soustředit na něco jiného a že mám prezentovat příště něco jiného. Takže za každou zpětnou vazbu budu rád. Já začnu tou první výzvou. Co si myslíte teďka jako vy, jako obyčejní lidé, jako já, když přijdete do nějakého Google Play nebo App Store a vidíte nějakou aplikaci, když vidíte aplikaci s názvem Liftago Taxi, co si myslíte, že takový startup, taková firma, taková aplikace může mít za největší výzvu? Kdybyste neviděli nic jiného, kdybyste si jenom zamysleli, co asi řeší? Zaujmout. V rámci konkurence ostatních aplikací a tak. Jasně. A jiná než co? Taxi aplikace. Ano, jo, taxi. Super, výborně. Ještě nějaký nápady? Asi bych řešil název na logo. Jo, určitě. A s jakým účelem? Aby nebylo tak hnusný jako tohle? Jasně. Dobrý. Já bych řešil, aby to fungovalo. Aha, a fungoval teďka do smyslu produktově. Mobilní prostě, to, že funguje ve mně, znamená, že bude fungovat mobilní aplikace na všech telefonech a opačně, a že to bude spolu komunikovat a že to bude fungovat rychle a jasně. A teďka blíž k těm taxíkům konkrétně, že to taxi aplikace. No, tak třeba GPSky nějaký na ty. Jasně, super. Nějaký referenci. Aha, jo, určitě. A vy jste říkali uživatelé. Myslíte si, že máme jeden druh uživatelů? Jaký rozšířit mezi asi ty taxi řidiče? Přesně tak. Výborně, super, tak jsme se trošku nažavili. Já teďka skočím na něco úplně jiného. Já vám řeknu, proč tady jsme jako startup, jako firma, proč vůbec jako existujeme, protože Liftago Taxi je náš produkt, ale není to naše vize, je to pouze jeden krok k nějaký vizi. A my tady jsme proto, protože momentálně městská doprava všude na světě škodí velice zdraví. A je to takový jako divný titulek, ale co tím chci říct je, že vaše životy, můj život, strašně ovlivňuje to, jak se teďka lidé ve městech dopravují. Kolik času vám to sebere, že někde čekáte, prostě, že něco nejede, nebo jede, nebo někde nějaká zácpa ve městě. Každý, kdyby si spočítal, kolik času mu to sebralo, tak dojde k neuvěřitelnému číslu. A ten čas byste určitě rádi využili jinak. Jaký prostě dopady má doprava na nehodovost, prostě na ovzduší, na to, že po ulicích všude jsou zaparkované auta, místo aby tam rostly stromy. Prostě to je šílený, ale každý s tím nějak žije, protože je na to zvyklý. Dobrá zpráva je, že tak dlouhodobě nebude, ale my nechceme jako česká firma jenom být jako v pozadí, ale chceme něco dělat. Chceme do budoucna dělat nějaký produkty,
který pomůžou ty jednotlivé druhy dopravy, které se na tom podílejí, nějakým způsobem optimalizovat. Proto je tady platforma Liftago, která má do budoucna odstraňovat potíže s jednotlivýma druhama dopravy, které teďka ve městě jsou. A já se vás zeptám, proč si myslíte, že naším tím prvním produktem je Liftago Taxi? Jak z biznisového hlediska, tak proč jsme to prostě vybrali? Já říkám, dlouhodobě chceme optimalizovat dopravu. Proč byste si tipli, že to je zrovna taxík? Super. Geniální. OK. Jako těch důvodů je určitě víc, takže to, ale tohle se určitě jmenovali kdysi základní. Takový taxi biznis je tady strašnou dobu, desetiletí, jako historicky samozřejmě to fungovalo, ta doprava jinak, ale stojí za prd. A to je strašně velká výhoda pro jakoukoliv firmu. A stála za prd už hodně řádku let, ale nikdo s tím nic nedělal. A teďka neříkám, že jsme ti první, co s tím něco chtějí dělat. Ale je to pro nás obrovská výhoda. Protože to je biznis, který má prostě strašný dopad jak na ty řidiče, tak na ty pasažéry. Nenabízí tu kvalitu, kterou by nabízet mohl. A zároveň jsou v něm peníze. A nemá smysl říkat, že i kdyby jsme mohli optimalizovat městskou hromadnou jako první produkt, ono by to šlo optimalizovat, takže my jsme optimalizovali dopravu tím stylem v jednotlivých městech, státech a potom nabízeli jakýmukoliv cestovateli prostě stejnou hodnotu přes jednu službu v jakýmkoliv městě na světě. To by šlo, ale zkrachovali bychom dřív, než bychom tam dospěli, protože z toho nejsou žádný peníze, protože městská hromadná doprava v podstatě tam není jako kde si moc tolik jakoby, co brát. Jo. Taxi biznis jednak je ve špatném stavu, a jednak tam jsou ty peníze. My do toho můžeme do toho vztahu vstoupit a udělat tohleto. Můžeme vytvořit volný trh. To, že my nabídneme aplikace jak pasažérům, vám, tak řidičům, propojíme a vytvoříme volný trh a pak si řekneme nějaký podíl na tom zprostředkovacím poplatku tomu řidiči, pokaždý, když mu dohodíme ten job. Akorát můžeme nabídnout daleko větší hodnotu. Vy jako vlastně potřebitelé si nebudete volat tři různé taxislužby, abyste zjistili, která má nejbližší auto, nebo nejlevnější, nebo má nejlepšího řidiče, nebo nebudete volat na Ačka a zeptat se jich, jestli mají nějaký lepší auto, protože třeba zrovna jedete na delší cestu a nepotřebujete mít vyklepaný zadek. Cokoliv tohleto vám jednotlivý poskytovatel ani jednotlivý řidič nedokáže zajistit. Proto je tady potřeba, stejně jako u hotelů, kde docházelo v biznesu dlouhodobě k agregaci a ty už agregovaný jsou, Booking.com, já nevím co, tak nabídnout tu hodnotu. Prostě někoho, kdo vytvoří jakýsi transparentní servis, aby vy jako spotřebitel jste nemuseli stepovat někde na ulici a volat tři čísla, viset na nějaký lince 20 minut jenom proto, že zrovna nemají kapacitu, ale měli tu službu vždycky kvalitně, prostě na jednom místě pohromadě. Já vám ukážu krátký video, který slouží k tomu, aby ukázalo, jak pomáháme vám, pasažérům. Aha, tak neukážu. Pardon, já jsem si nezapojil zvuk. Všichni víme, jak to hodí. Když se potřebujete dostat z místa A do B a do týmu potřebujete taxíka. To by neměl být žádný problém, ale často to problém je. Čekáte, doufáte, počítáte auta, prsty na ruce a pak čekáte dál. A když konečně víte, že tenhle taxík je váš, přemějte si, aby raději nebo. Světa toto je snadno a bez starostí. Někdo to rád nejlepší. Pro někoho je tím nejlepším cena. A někdo zkrátka ví, co chce. Teď hned. Ale všichni to chceme mít ve svých rukou s Liftago. Stáhněte si zdarma Liftago už teď. Thank you.
Tak to byla vlastně ta hodnota pro vás jako pasažéra. Tam nebylo vidět tolik z té aplikace, ale když vám to řeknu, spustíte aplikaci, vidíte taxíky ve vašem okolí a vy si z nich vyberete ten nejlepší, co zrovna pro vás je, podle ceny, kolik stojí, ať už jezdí s jakýmkoliv provozovatelem, podle dojezdové vzdálenosti nebo hodnocení řidiče, případně jestli chcete platit kartou, jestli máte dětskou sedačku, jestli se vám jede velký pes, malý pes a takovýhle ty voloviny, ale to už je nepodstatný. Ale můžete si vybrat prostě jakýkoliv taxíka, jaký ho zrovna potřebujete v tu danou chvíli. A navíc vidíte hned, jak vám ten taxík přijíždí, to jste viděli na tom videu, a máte kontrolu nad samotnou jízdou. To znamená, my vám dáme návrh trasy nejbližší k cíli a kontrolní taxametr, tak aby jste viděli, jestli náhodou se nám do systému nedostal řidič, který vás zrovna chce nějakým způsobem obrat. Jo? Ten systém je nastavený tak, aby ten řidič ani to neskusil, protože ví, že pasažér to má pod kontrolou, ví, že před ním svítí trasa a napočítává se tam kontrolní cena, takže vlastně vás ani nemá šanci obrat. Proč to říkám takhle hnusně o těch řidičích? Protože, jak jsem na začátku říkal, ten taxi business stojí teďka za hadr. A to je taky díky tomu, že jak je netransparentní, tak se na něj nabalujou i nekvalitní řidiči, špatné prostě praktiky, podvody a tak dál. Co děláme je, že nastavujeme ten systém tak, aby dokázal umožnit jenom těm slušným řidičům si vydělat. To znamená tím, že už nastaven dopředu ten systém, aby vás chránil, tak ani ten řidič se tam nemůže vlastně dovolit na vás něco zkoušet. A ty poctiví řidiči jsou rádi za to, že my koncentrujeme tu poptávku trhu právě na ně. Jo, protože průměrný řidič dneska čeká více jak půlku času na novou zakázku. Představte si, že byste prostě půlku času jenom seděli a takhle vám nabíhali peníze, co vás stojí ty pronájmy těch vysílaček, toho auta a tohleto, a neměli se žádnou práci. A pak vám nějaký job vyfouknul někdo, kdo toho turistu obere, nebo něco takového. Jo. To je ta dnešní situace. A my v podstatě umožňujeme jakýmkoliv licencovanému řidiči spustit a dodat mu zakázku, pokud si ho vybere tedy. Takže co tím chci říct je, pasažér má tu hodnotu, o které jsme tady se bavili, úplně zadarmo. Ta aplikace je bezplatná, dál platí tomu konkrétnímu řidiči. A slušný řidič se vydělá prostě víc. Navíc dostává zakázky z blízkého okolí, to znamená neprojezdí desítky kilometrů a pak kvůli dvoukilometrový zakázce, tak aby jako potom se šel oběsit akorát, protože je v mínusu. A tak dále, tak dále. Je tam spoustu výhod pro řidiče. No a my si z každý tý dohozený jízdy tomu řidiči řekneme zprostředkovatelský poplatek, který je na úrovni nějaký třeba dolar, nebo tak si něco představte. A, tak, máte nějaký dotazy k tomu produktu teďka, když jsem řekl produkt? Můžu vás zeptat, jakým způsobem jste nějak zapojili řidiče? Jo, super, dobrá otázka, k tomu se dostaneme. Hnedka v dalším hledu. A díky za nahrávku. Ještě nějaký dotaz, vyloženě třeba k fungování a tak? No, platí se teda mobilama nebo? Jo, teďka ne. Mohli bychom to implementovat i pro Čechy. Není to úplně teďka důležitá pro nás funkce, protože to není, Češi nejsou zvyklí platit přes aplikaci a do dalších států, kam chceme jít. Ne vždycky, to je funkcionalita, která tam je možná implementovat kvůli nějakým lokálním regulacím a tak, proto není teďka jako na prioritách, ale jo, plánujeme ji. To je dobrý nápad na funkcionalitu. Čekání ve smyslu, jako když... Jo, dobře. Když tam přijede a čeká 4 hodiny, tak má právo taky odjet a nezaplatí nám nic. Když tam přijede a vy víte, nebo ty víš, že má zpoždění, tak mu můžeš zavolat a dohodnout se s ním. Ale není to úplně to, co by nás jako teďka byl ta největší třeba výzva pro nás. Ale dobrý. Tam byla otázka. Český. Jde. Tak. A ta moje otázka by teďka byla, co je ta největší výzva z toho produktu. A tady to trošku zaznělo, proto díky za nahrávku. A ještě máte nějaký výzvy, které si myslíte, že jsem tou produktovou prezentací vygeneroval u vás? No, já to řeknu teda takhle jednoduše. Máme tuhle tu výzvu, jak sehnat uživatele. A nejsou to jenom ty řidiči,
ale jsou tu samozřejmě i pasažéři. Tyhle ty dva, respektive miliony a desetitisíce nebo tisíce. A problém je, že jsme na trhu, který má více stran, dvě. A to znamená, že v našem případě, když si vy jako pasažer spustíte tu aplikaci, očekáváte, že tam bude řidič, a který vás odveze, a ta služba bude fungovat. Na druhou stranu, když si řidič zapne aplikaci, tak si myslí, že mu budou chodit zakázky. A teďka je to slepice vejce. Jo? A teda ten biznis, normálně, protože nejsme rozhodně první aplikace ani poslední, která řeší taxíky, normálně se řeší tak, že do toho biznisu narvete spoustu peněz. Že si prostě ty řidiče na pár měsíců zaplatíte, řekněte jim, vydržte, a zakázky přijdou, a pak stejný kotel peněz narvete i do těch pasažérů, do prostě těžkého sponsoringu, reklamy, recenzí, já nevím, do čeho všeho. A to stojí kvanta peněz, protože když máte ten trh, který je prostě multi-sided, tak je to potřeba hodně koordinovat a k tomu ty peníze hodně pomůžou. No ale v případě, že my ty peníze nemáme, jako prostě český startup s 5 korunou v ruce, no s 5 korunou ne, to bych zase přeháněl, tak musíme na to jinak. Musíme prostě vymyslet něco, co bude dospěje ke stejnému výsledku, že budeme mít kapacitu řidičů, který když tam zákazník přijde, tak si je bude moct objednat. A zároveň, aby nás to nestálo tolik peněz, protože být xtá aplikace a řešit ten stejný problém stejným způsobem by bylo trochu trapný. A my to řešíme takhle. My jsme vytvořili takový nástroj, platformu na to, aby jsme někomu třetí straně v tom biznesu umožnili si v podstatě vybudovat vlastní biznis z našeho biznesu. To znamená, těm lidem my říkáme marketéři a my říkáme, hele, vytvořte si komunitu vašich uživatelů. A říká ne, že by o tom ty uživatelé vy museli vědět, že to je něčí komunita, protože vám to může úplně jedno. Ale ty lidi, ty marketéři, to dělají proto, protože oni z toho mají peníze. Oni mají mým dálem podíl na tom zprostředkovatelském poplatku, který nám řidiči platí. Takže my v podstatě řekneme, hele, zajistěte si řidiče, zajistěte si pasažéry, a my vám dáme peníze z každé jízdy. Druhý princip, na kterém funguje, je, že to není z jedné jízdy, ale z každé budoucí jízdy. Takže si představte, že máte nějaký poplatek, který je generovaný při každé jízdě, to je transakční biznis, a vy máte lidi, kteří schánějí pasažéry, dělají to proto, protože jakmile ty pasažera nějakým unikátním linkem si stáhne tu aplikaci, jakmile ho mají v té své komunitě, tak ta komunita je to, co je relevantní pro jejich příjem. Oni s každou jízdou v té komunitě prostě mají podíl na tom poplatku. No a poslední princip, na kterým jedou, je, že na to nemusí být sami. A dali jsme do toho ten síťový efekt. To, že já, kdyby mě tohleto, to ty první dvě věci někdo řekl, tak řeknu hezký, jako sice mi tady říkáš třeba 1 000 000 jízd v Praze, 5% z toho jde přes apky, průměrné tržby prostě na celý ty marketéři můžou být 2 miliony měsíčně pro marketéry v Praze a můžou s tím podíl, to je hezký, ale já nevím, jak mám jít po řidičích, já nevím, jak mám schánit pasažéry, já jako sám nic nezvládnu. Můžeme tomu člověku dát nějaké jako školení, materiály, prostě platformu na sdílení, já nevím, co všecko, ale tohle by nestačilo. Proto je tady potřeba ten další efekt, to, že já můžu jít za někým, kdo je daleko blíž k těm řidičům a k těm pasažérům, tím myslím, provozuje víc aut, má opravdu na seřizování taxametrů, nebo já nevím co, prostě hotel, který má 50 kontaktů na různých řidičů. A já mám sílu k tomuhle tomu člověku, marketérovi potenciálnímu mýmu, jít a říct mu, hele, já ti ukážu, jak to funguje, ten biznis, ty máš ty kontakty, které já potřebuju, my budeme v té své komunitě a budeme mít podíl na těch jízdách, který ty díky mě jakoby budeš moc prostředkovat. My ten biznis vybudujeme spolu. Jo? Stejně tak já můžu jít za nějakou cestovkou, já můžu jít za nějakým blogrem, a já můžu jít dokonce za neziskovkou a říct jim, hele, ty máš kontakty na 10 000 lidí, pokud je to relevantní pro tebe, můžeš jim zprostředkovat tuto aplikaci, která nic nestojí, a pokud v tom najdou hodnotu, můžou si ji stáhnout. A tím si vytváří komunitu vlastních uživatelů a mizní peníze. V případě neziskovek to funguje tak, že oni otevřeně řeknou, podporujeme tuhle tu aplikaci a z každý ty jízdy budeme mít nějaký podíl a všichni jsou šťastní. V případě cestovek oni nabíznou turistovi aplikaci, která je pro toho turistu zadarmo, nikdo je už neokrade
a navíc prostě využívají traffic, která ta cestovka má a monetizují si svoji klientelu. Toto funguje dál, když už tím stylem člověk jako začne přemýšlet, tak najde spoustu potenciálních našich marketérů, kteří jsou perfektní pro to, aby nám ten biznis pomohli rozjet. A to se už trošku daří, nebo chytlo se to, protože v té komunitě, co už máme teďka, těch marketérů, se našli x lidí, kteří nám za pár týdnů, co jsme to spustili, sehnali 550 řidičů. To je možná velký číslo, možná malý číslo. Na Prahu by stačilo trvalé v provozu být asi 150 aut, aby zajistili kapacitu. My teďka v Praze máme asi 250 a nejsou to ty, co by to využívali úplně naplno, takže teďka netvrdím, že máme 100% spolehlivost služby. Ale ani tohoto číslo se jakýmukoliv našemu zahraničnímu konkurentovi ze San Francisca, z Londýna nepodařilo sehnat jakoby v takhle krátké době a ještě za ně museli zaplatit obrovské peníze. My jsme za to nedali ani korunu. To tím chci jenom říct, proč děláme ten biznis takhle. Už máme nějakých pár tisíc uživatelů s pořádným marketingem a s pořádným dáváním nástrojů těm našim marketérům na akvizici dalších pasažérů trochu otálíme, protože čekáme, až se vybuduje větší kapacita řidičů. No a hodně teďka dopředu si připravujeme ty naše kontakty, ty marketéry, aby věděli, jak ten biznis si budovat dál v každém novém městě, státě a tak dál. To se trochu zvrtlo, protože už teďka máme po celém světě asi 60 tisíc kontaktů, 60 tisíc marketérů, kteří se registrovali a řekli, že chtějí ten náš biznis šířit dál. Nebudu tvrdit, že 60 tisíc marketérů si z toho vybuduje biznis, protože tam můžou být lidi rozlišných schopností a znalostí a doví čeho. Ale už teďka s náma komunikují prostě ten hardcore a už teďka víme, že prostě taxi služba v New Yorku s náma chce spolupracovat, že celá jižní Francie, kde nějaký spolek taxikářů, kteří nemají aplikaci, to chtějí používat, že já nevím, v Indii pomalu nám dlačí, aby jsme tam do toho implementovali rikši, ale jako ten potenciál z toho trhu nám chodí sám jenom proto, že my jsme řekli, tady máme produkt, tady máme platformu na jeho šíření a dáváme vám nástroje k tomu, abyste ten biznis si vybudovali sami. Respektive ne sami, protože na to nejsou sami, jim pomáháme. Ale abyste využili vašich kontaktů, šli za těma správnýma lidma a pomohli ten biznis vybudovat. Tak. A teď se zeptám, jaký myslíte, že jsou výzvy teďka? Předtím po produktu bylo, jak sháníme uživatele, jak řidiče, tak pasažéry. Co z toho třeba není jasný, co si myslíte, že je kritický, nebo co potřebuje vysvětlit? Jak to upočívalo. Hezký. Jo, tady byl smích, takže jo, trefila ses. Přesně tak. Je docela těžký, když je prostě taková jako velká komunita rozlišovat to, kdo jenom chce tu práci dělat a kdo nám přinese prostě to, co potřebujeme pro sebe i pro něj. To možná budu psát, protože špatnou paměť. No, co ještě dál si myslím? Klidně se ptejte na ten samotný princip toho biznesu, protože ten... Ty marketéři, když se někým přijdou, jak jsou vlastně chráněni proti tomu, aby ten nikdo neřekl, my to nechcem, a pak najednou se zaregistrovali sami a měli vlastně víc peněz z toho. Jasně. Jo, je to tak, že když přijdu za někým, tak ten někdo není celý nadšený, že by se do toho zaregistroval sám, protože přeci jenom je těžký, v podstatě co ty lidi musí dělat, je dělat takový mini pitch. Jo? A bez toho to jen tak, jakoby nikdo do toho nepůjde. On potřebuje někoho jiného, aby mu to vysvětlil. A ten člověk je na něho právě schopnostech, aby řekl, hejte, business, ta hodnota pro vás je takováhle, zaregistrujte se tady a já budu mít motivaci vám pomáhat. Vy o nic nepřijdete nebo nic nezískáte tím, že byste se zaregistroval sám. Pardon, získáte, ale nepřijdete o nic, protože nepřijdete o nějaký podíl nebo tak, protože oba ty lidi budou mít stejný podíl na té zprostředkované jízdě.
ale v podstatě pro něj je ten, ten člověk kontaktem, který ho zasvětí, vysvětlí mu princip, jak to funguje tak. Protože co jsme zjistili, že ty lidi si vytváří vlastně takový know-how, který dávají i nám, takže my střebáváme takhle prostě, co funguje na to, aby jsme přesvědčili řidiče, která ta hodnota z toho, co jim můžeme dát, je pro ně nejrelevantnější. To stejné platí u restaurací, klubů, prostě cestovek, těch já nevím čeho všeho. A ty lidi si budou takhle know-how a využívají to dál. Takže bez toho know-how je velice těžký, aby někdo se rozjel. Trvalo by mu to daleko víc, protože ta hodnota v těch marketerech je taková. A dobrá otázka. Já to nazvu jako registrace organických marketérů, jo. Naopak i my můžeme mít tu motivaci, když se někdo takhle zaregistruje, tak si říct, kde se registroval a dohodit mu nějakého marketéra, který má podle nás největší know-how a umí ty lidi naučit, jak prostě ten biznis rozšiřovat. Jste říkal, že jste našli 60 000 marketérů po celém světě. Jakým způsobem oni u vás dozvěděli přes nějakou reklamu nebo? Za to jsme taky nezaplatili ani korunu. Je to tak, že měli jsme takovou předstartovní fázi, kdy jsme byli hodně tajemní, říkali jsme, máme tady nějaký transakční biznis, který chceme vytvořit a v podstatě vy si z toho můžete udělat biznis a to, že nám to pomáháte šířit. Je to biznis v oblasti dopravy. To je to, co jsme říkali prvních pár měsíců. To si ty lidi vzali a jeden, říkali jsme, že chceme být globální a že proto chceme tu komunitu rozšiřovat. A v podstatě z našich vlastních kontaktů, který jsme v týmu měli, se to takhle jakoby rozšiřovalo. Docela jako virálně. A v podstatě díky tomu je to tam, kde je to teďka, no, že ty lidi si budovali ty kontakty k tomu, aby byli připraveni na to, když to spustíme. Potom jsme oznámili, že to je taxi business, což přirozeně znamenalo, že někteří lidi jako už nebyli tak nažavaní, jako byli předtím. Někteří naopak byli ještě víc nažavaní. S tím jsme jakoby dál pracovali a v tu chvíli se začaly hrnout už ty jednotlivý jako feedback a nevím, potenciál pro spolupráci v podstatě jako ze všech koutů světa. Jo. Na začátku to bylo nějaký přímo marketing, že nějak jste tam přímo volali a psali? Vůbec. V podstatě jako sítivý efekt. Když já vím, že to závisí na tom, kolik kontaktů budu mít na daném trhu, tak jeden člověk to řekne pěti, každý to řekne dalším pěti. A když máte spoždění s produktem na trh a máte několik měsíců, tak se to jakoby hrne samo. Samozřejmě nebylo to takhle úplně jednoduché, my jsme tu komunitu museli zásobovat informacemi, co se děje a tak dále. Jo, mám, jako je to problém samozřejmě. Je to problém, protože hodně dispečerů má smlouvy s těma řidičema, ať už jsou férový nebo spíš nejsou, že nesmějí používat jakoby jiný služby k získávání zákazníků. Stejně jako řidič taxíku by nesměl dávat někomu vizitku, ať si ho zavolá napřímo. Jo. Což je v podstatě stejný, jako když mu dá aplikaci, aby si ho mohl zavolat jako jindy nebo někoho jiného. Takže problém to je, ale když máte spoustu řidičů, kteří prostě 50% svého času jakoby čekají na další zakázku, my jsme pro ně dalším zdrojem zakázek, tak jednak se najdou část, který prostě to strašně leze na nervy, že to teďka je, že mají svázané ruce a v podstatě chtějí práci, který tohleto prostě risknou a začnou to používat, to je jedna stránka. A druhá je, že tady je spousta freelancerů, který už se odpoutali od nějakého dispečingu, který prostě jim nedodával tu hodnotu a chtějí se starat sami. Pro ně jsme úplně přirozená volba. No a pak jsou tady jakoby menší dispečinky, který nemají takový ten pocit té žáby na prameni, vědějí, co se do budoucna bude dít jakoby s taxitrhem a vědějí, že třeba nemají ani peníze na to, aby se vyvinuli vlastní aplikaci. A pro ně jsme jako dobrým partnerem. Navíc, když vy vlastně máte šanci říct, tím, když teďka třeba nemáme ještě B2B koncept tam zapracovaný, ale budeme mít, tak teďka motivace menšího dispečingu 100-200 aut je taková, že já si ty svoje řidiče vezmu jako svoje marketéry.
do toho našeho biznesu. A to budou ty nejlepší marketéři, kteří tady můžou být. Protože to jsou lidi, kterým prostě dennodenně prochází desítky zákazníků autem. A teď si představte, když takovýhlemu majiteli dispečinku řeknete, no, když máte 150 aut, každý den mu projde 10 zákazníků autem, půlka z toho bude mít smartphone, i kdyby jakoby to dal stáhnout jenom jednomu, tím, že mu pošle SMS-ku s registračním nebo s tím s linkem ke stažením a tak, tak máte 150 jakoby zákazníků denně. Za měsíc, za půl roku, kolik to je. A pokaždý, když pojedou znova, i kdyby nejeli s váma, tak pokaždý z toho máte ten příjem toho marketéra. Jo. Takže to je ta motivace. Teďka jsme třeba poslední týden udělali jeden deal s jednou větší pražskou taxislužbou, nemůžu říct kterou, a přesně z tohoto důvodu. Já to ještě doplním, ještě tam je pocit ztráty. A to to, jestli já jako dispečník, jestliže do toho biznesu nepůjdu a ten biznes náhodou se mi podaří něco na tom trhu, a tak ty moje taxikáře zarukuje někdo jiný. Cože? Půl hodina, bude druhý. V kolik? Půl hodina. Jo, dobře. Dobře. OK. Tak jo. Ještě rychle nějaký jiný, nějaká výzva? Ano? Kdy jsou? To poslední otázka? Do zisku. No tím, že jsme na trhu asi 2 měsíce, tak jsme se do zisku rozhodně nedostali ještě. Jsme v těžkém mínusu, jako většina startupů. Ani se to, není to jako běžný, že by startup si na sebe vydělal takhle krátký době. Ale tím, že máme celkem jakoby daleko menší nepoměrně náklady na penetraci každého nového trhu, tak budeme cashflow pozitiv daleko dřív než jakoby zahraniční konkurenti. Z začátku samozřejmě ne, teď už jo. Dneska se podepsala jedna, vlastně měli jsme seed investici, včera se podepsala první investor. A jo, ten nám dá klid asi na dalších půl roku nebo minimálně do Vánoc. Vždycky ten smích je nejdřív v podstatě, to je sranda. Mm-hmm. Jo. Tak ty řidiči teďka vědějí, že se rozjíždíme, takže mají určitou trpělivost v tom, protože oni si o toho hodně slibujou. Jim to pomůže ve spoustě problémů. Vlastně jakoby v jakýmkoliv problému, co teďka ten řidič má, tak my to řešíme. Jo. A to dává jakoby tu víru nebo tu trpělivost daleko větší než na té straně třeba pasažera, který to jednou stáhne. Řidič mu neakceptuje objednávku, nebo prostě tam není řidič a on to instaluje. Odpověděl jsem? Jo, ještě pro nás hrali dva další plusové věci. Jedna, že my jsme nebyli ani první na českém trhu. Byla tady konkurence, která tady snad ještě stále je. Když jsme se ptali jejich řidičů, tak co? No, já jsem u ní 3 měsíce a měl jsem jednu zakázku. To znamená, že jsme měli dobrou konkurenci v tom smyslu, že když jsme spustili betu z 30 řidičí, tak náš tým vygeneroval tolik zakázek pro mě, že jsme najednou si byli mnohem lepší než ta konkurence. To je... Teďka? Protože se zobrazují jenom řidiči bezprostřední blízkosti. Jo, ale já možná... Pardon? Oni se stejně zobrazují jenom ty řidiči, kteří jsou nejblíž. Protože daleko víc žere baterku a tak. A my třeba teďka předěláváme objednávkový systém, tak aby ten dojem právě, co máš ty, prostě lidi nezískávali, aby to působilo jinak. Jo. Ale jo, přesně, jo, je to výzva. Že si lidi myslí, že ty řidiče tam uvidí všechny najednou. Ono by to bylo docela dost velký zátěž jakoby na systém, na baterku a na co všecko. Ale to není jakoby ten
ten důvod, proč to měníme, je to ten dojem, že potom to vypadá, když máme malo taxíku. Co chceme teďka tou změnou dosáhnout je, aby ten pasažér, když se dá sem tady a chci taxíka, aby se mu zobrazili jenom ty taxikáři, kteří třeba před 2 vteřinami potvrdili, že o něj mají zájem. Ale dobrý. Protože oni mají každý na co? 8 jich tam je? Jo. Každý taxikář se nastavuje jo. Mohu se podívat, kteří je teďka v Praze aktivní, ale vidíte jenom ty, kteří kvůli té svojí dojezdnosti vás můžou vzít, protože mají to jednou takovou, jsou blízko vám. My jsme se to tím třeba trochu zrušili, protože pak automaticky pasažer vidí daleko méně řidičů. Jo? Na druhou stranu tím pomáháme těm řidičům, aby nejezdili tak velký vzdálenosti pro ty zakázky. Opět je to tím, že ty řidiči nejezdějí za 28, že jednotliví řidiči jezdí za 28, ale když si to spustíte v pátek a v sobotu teďka v Praze, tak tam jezdí řidiči za 17, za 19, za 21. Je to volný systém, je to agregátor. A to je třeba správně jakoby další výzva, protože lidi jsou zvyklí na dispečinky, nejsou zvyklí na agregátora, proto očekávají, že jakmile vidějí jednou 28, jsou to přesně ty potíže, které jakoby při začátku budeme muset čelit. A vyřešíme to tou kapacitou, až přibude jednorázově 200 aut od jednoho provozovatele, který jezdí za 20 a tak dále. Jo. A dobrý otázky, díky. Já to možná teďka trošku, nebo tam byla ještě otázka? No, já jsem se chtěl to tak, že když tam přijde se ten řidič, tak jaké on má výhody oproti tomu, co vlastně přijde třeba za měsíc a za dva, protože ten řidič, který tam přijde teďka, určitě bude problém asi s kájením těch zakázek, že tam se tím moc klientů není. A kdyby prostě měl stejné podmínky jako ten, co přijde za pár měsíců, to není motivovaný, co teďka využívat. Je motivovaný tím, že spousta řidičů, který tam teďka máme, budou naši marketéři. A čím dřív na tom trhu budou, tím jednodušší pro ně bude získat nový zákazníky. Já to možná posunu na slide, kde uvádím ty hlavní výzvy z naší strany. A pak to ukončím, předám slovo řeči se a na konci ještě bude nějaká debata a pak půjdeme do té hospody prej. Výzvy pro nás byly tým. Protože my nejsme startup, který by měl nějakou předchozí zkušenost, jako předchozí zkušenost, myslím, zakladatelů a tak dál. To znamená žádnou publicitu, žádný náboj, aby jsme šli na trh a řekli, chceme ty nejlepší lidi. Teďka ty dobrý lidi máme, ale stále je potřebujeme, protože už máme něco, co bychom jim řekli. Máme tady ty šikovný lidi, máme vývojáře z Nového Zélandu, architekta softwarového z Polska, který pracoval dlouhá léta ve státech na jednom hodně velkým startupu americkým a tak dále, tak dále. Ale tohle bylo v začátku hodně těžký sehnat lidi. Bylo pro nás těžký přesvědčit ty investory, že nám nevadí, že jsme další apka, že nám nevadí, že tady jsou tyhle ty zkušení a Silicon Valley fundovaný apky, které mají investice dneska řádově asi 20 až 30, 40 milionů dolarů, což je velká pálka a velký náboj pro to, abyste si mohli ty lidi koupit a tak dále. Aby jsme měli ten doladěný ten produkt, to jsou ty otázky tamhle vzadu, díky. Aby jsme uspěli na českém trhu, který je v podstatě to nejhorší místo, které jsme si mohli vybrat, aby jsme začali. Aby jsme řešili, co tady padlo ta první, to ukočírovat tu komunitu. Aby nám to moc dlouho netrvalo, protože každý den nás stojí hodně peněz. Aby jsme správně ukočírovali nabírání těch uživatelů. A pokud jste si nevšimli, tak ten komunitní biznis využívá prvku síťového marketingu, což je tady v těch podmínkách docela špatný slovo. My jsme si z toho vzali jenom ten síťový prvek a stejně nám z začátku lidi dávali nálepku jako multilevelu a tohleto, když to není sprostý slovo. Nám nezbývá, než na to říkat, OK, naši marketéři nám nic neplatí. Víte to? Jo. My, co od těch marketérů chceme, je jenom jejich energie, jejich kontakty a jejich čas. A záleží na nich, jestli budou úspěšní nebo ne. Jo. A to jsou ve zkratce výzvy, které řešíme. Budu rád, když se dostaneme o tom diskuzi ještě dál k ním.
V podstatě z našeho pohledu je to tohleto. Tam zaznělo spousta těch překážek vzadu a tady od vás taky. A v podstatě teďka, jako jak se cítíme, tak je, že furt skáčeme ty překážky a víme, že nás ještě hodně jako jich čeká. Teďka jsme byli třeba tady, pak se nám, pak jsme chytli novýho dispečera jednoho velkého, pak jsme dostali dobrou zprávu, že s náma chce spolupracovat jedna hodně profláknutá česká skupina zaměřená jakoby na social media, která nám dodá pasažery, jakmile budeme mít ten objednávkový systém hotový a tak dále, tak dále. Takže je to takový up and down. A musíme skákat, protože to nás odliší od těch, co to vzdali moc brzo a že tady jsou. Tak já si na závěr jenom řeknu, pak se k tomu ještě dostaneme, když tak, kdybyste chtěli, měli další nápady, něco vás zaujalo, nebo jste prostě vás něco napadlo, najdete mě na LinkedInu určitě, mám takový jednoduchý jméno. A pokud byste chtěli, iPhone aplikace ještě není venku, můžu vám nabídnout neveřejnou verzi k otestování. To je jedna věc, to mě můžete napsat na ten LinkedIn taky. Budeme mít ten nový objednávkový systém, takže nejlepší kritici, co tady teďka sedějí, nejlepší skeptici, budu strašně rád, když to vyzkoušíte, protože to je ten nejhodnotnější feedback, který nám můžete dát. A dál seznam lidí, který potřebujeme, protože tím, jak se rozbíháme i do dalších států, měst, tak to bude potřeba tyhle ty šikovní lidi. Vývojáři, iOS, Android, lidi na customer service, i třeba part-time výpomoc s nějakýma projektama. Hlaste se, pokud někoho znáte, budeme strašně rádi. A asi na závěr jenom řeknu, jako bude nám to ještě chvilku trvat, ale už teďka, když se bavíme s těma investorama a trefíme ten hřebíček na hlavičku, když pochopí, jaký jakoby light systém tady vyvíjíme, tak se s náma začínají bavit. Před pár týdnama ještě se nebavili. A je to super pocit a dává nám to takovou trochu víru, že s tou optimalizací dopravy to nebyla zase tak nereálná vize. Tak já vám moc krát děkuju. Okay. Takže ahoj, já jsem Michal a jsem tady s druhým Michalem, si budu mě předávat slovo. Já jsem se mluvit, když se zakašlu trochu, jsem nemocný a budu se snažit na teda kratší věty pro to. Každopádně my jsme začali se, už něco přes rok děláme vlastně online výukový software, takže e-learning, když snažíme se to slovo e-learning trošku pozvednout, snažíme se dělat opravdu interaktivně, není už žádný Moodle. Pro výuku rychlého čtení, nebo taky efektivního čtení. To znamená, podle klasických metod, jak se učilo rychlé čtení už asi v roce 25, tak je to, co se na běžných kurzech nebo podle knih vyučuje, jak zefektivnit vlastně svůj pohyb textem. Takže se dá dostat z nějakých běžných 200-250 slov za minutu. Při poctivém tréninku na 500+, máme tam asi 20 lidí, kteří přesáhli tu hranici 1000 slov za minutu. Jakoby opakovaně v těch testech, že protočili celý ten náš online kurz, to znamená takové ty hardcore uživatele. A většina lidí ale končí někde okolo té hranice 500. Jako končí, jako? Jakože absolvuje při 500 slovy, jo, takhle. Ne, ale ono je to docela náročné. Opravdu zase, když člověk chce být efektivní na téhle úrovni, tak to znamená trénovat každý den, dodržovat všechny vlastně ty nápory, protože zase jenom ten mechanický trénink nestačí, je to i ta teorie zatím vlastně a i o tom třeba vidět, že novinářský text v Perexu je nejdůležitější, uprostřed většinou zase třeba není tak důležitý a tam člověk může úplně zrychlit, a když mu náhodou ulítne nějaké slovo, že to nevadí a zase na konci, že je třeba něco důležitého. Takže je to podložené i vlastně tou teorií textu, jak na to. A my to teďka dál vlastně budeme rozšiřovat i o vzorce čtivosti, což v Česku úplně vymizelo, nebo možná se to ještě zase ani tady tolik nezavedlo, existovalo to kdysi, spíš na Slovensku. Tady je docela málo a my to tam teďka chceme zase přidávat, protože ono se dá docela dobře z
strojově spočítat, jak je ten text náročný a pro koho je vhodný, jestli je vhodný pro čtenáře, který je mu 6 let, 8 let, 12 let, i podle oboru rozdělovat a tak dále. Z toho chceme taky dělat vlastně tom analýzu a těm uživatelům předvybírat a podobně. Jo, já jenom, shrnu ta pointa, že jsme schopni vás za 14 dní, když se hodně budete... ...se hodí jednak hodně studentům, to je nějakých přes 60% našich uživatelů, a nebo potom lidí, kteří pracují v práci s hodně textama, čtou hodně e-mailů, nebo řeší nějaké dokumenty firmní a tak dále. Takže to je k tomu, co vlastně děláme. Máme to všechno formou nějakých interaktivních cvičení. Asi nemá smysl všechno projíždět. Já bych jenom ještě možná doplnil ten princip. Není to žádné vůdu, je to všechno vědecky podložené. A ta pointa je v tom, že oko, když jede pořádku, tak ve skutečnosti nejede plynule, ale skáče. A v době, když se hýbe, tak nevnímá. Vnímá jenom ve chvíli, kdy stojí. A to, co my děláme, to, co jsme schopni vás naučit, je, že na ten jeden zásek, na tu jednu fixaci jste schopni přečíst a zapamatovat si víc těch písmenek a zároveň, že vám to oko po tom textu nebude skákat jakoby takhle náhodně, ale naopak pojede plynule a nebude se vracet tam a zpátky, nebude číst jako různě dlouhé části toho textu. A už jenom tohle je nějaké 100% zlepšení, dokonce ten průměr našich uživatelů je nějaký 168%. Sáhne těch 500, někdo je daleko třeba ještě za těma 500 slovama za minutu, ale průměrně je to teda nějaký 168%. No tak to je ten princip, to, co děláme, máme několik různých verzí. Řešíme to jednak jako individuálně, takhle pro lidi, kteří se chcou sami jako vzdělávat a pracovat na sobě. Zároveň máme tak nějakou firemní verzi, školní verzi, která je uzavřená, kde to funguje jenom v rámci toho jednoho kolektivu a všechny ty gamifikační prvky, to, co tam máme, srovnávání těch uživatelů navzájem, nějaké tlačení se jako dopředu nějakém žebříčku, srovnávání s přáteli a tak dál, tak je jenom v té uzavřené skupině, takže pak ti lidi, například tam máme menzu, takže lidi z menzy se tam srovnávají mezi sebou. Zároveň už máme několik pilotních projektů na školách v České republice. A teď jsme spustili minulý týden oficiálně už knihovnickou verzi, což spočívá v tom, že jsme zavedli, že na všech knihovnách v České republice, momentálně je tam už několik stovek těch knihoven, které se zapojily, ale je to pro ně zdarma, si vlastně můžete to rychlé čtení naučit zdarma, ale fyzicky na těch počítačích v těch samotných knihovnách, což taky pro nás jednak znamenalo dost dobré PR. Michal si teď udělal kolečko různě v médiích, v České televizi, byl teď v neděli, v rádiu a tak dále, takže to nám hodně pomohlo po PR stránce. A zároveň je to pro nás i jako docela dobrá reklama v těch knihovnách samotných. Těch poboček celkem je přes 5000, takže kdyby se nám to podařilo ještě jako dostat do víc poboček, tak vlastně všude, kam přijdou ti lidi, tak to ještě se uvidí. Takže to je pro nás úplně jakoby přirozený partner, protože tam opravdu ještě pořád chodí ti lidi, co čtou, což už třeba na ulici není tak jakoby jednoduché sehnat, nebo když prostě se podíváte na 10 lidí na ulici, tak už dneska neznamená, že každý třeba ještě čte knihy nebo časopisy nebo aspoň noviny v práci. Tak v těch knihovnách ale jsou a tam, že jsme vlastně byli schopni dát něco dovnitř fyzicky do těch knihoven, co je úplně zadarmo, tak my jsme rádi za to, protože tam máme metodiky, co jsou z knihoven, co jsou zůstat informačních studií knihovnictví a celé se nám to takhle krásně propojuje, protože i dál třeba rozečtí se není nějaká naše stovka, že to je jediný projekt, co budeme dělat, ale jdeme dál do vlastně vzdělávání, zase posunout ten e-learning trošku na další úroveň, nebo možná z toho můžu říct víc lepší jméno proti tomu, jak to do dneška je. Já si myslím, že když tam jsou ty výzvy, a myslím, že byla ta předchozí přednáška o tom, že můžete i hádat, nebo jakoby zkusit identifikovat, co jsou ty největší výzvy, tak já bych rychle řekl ten náš příběh od toho loňska do teď. A schválně si jakoby potom teda poznáte vlastně, co asi nejvíc, nebo co nejvíc musíme řešit, co je pro nás nejtěžší. My jsme pracovali asi půl roku úplně vlastně jako dobrovolníci, že po večerech jsme řešili po práci tady ten projekt a nějak vzniknul. Potom v červnu jsme ho spustili vlastně v první verzi, která
Ano. Byla určitě hodně škaredá, hodně omezená, hodně osekaná proti tomu, co tam je dneska. Ale už to byla služba SAS, to znamená služba jako servis spoplatněná, že opravdu lidi přišli, mohli zadarmo vyzkoušet, tak jako dneska tam byly 3 lekce zadarmo. A komu se to líbilo, tak si vlastně zakoupil a získal tu plnou verzi, to znamená 20 lekcí, nějaké další materiály a tak dále. Což třeba dneska, když si koupí za tu stejnou cenu, tak těch materiálů je mnohem víc, ale protože tam ten přístup není nějak omezený, tak vlastně i ti lidi třeba z Holandska pořád se jim to zlepšuje. A tady, aby jsme vůbec dokázali začít, tak nám hrozně pomohla soutěž Nápad roku, Podavko Nápad roku. Takže kdykoliv asi cokoliv budete dělat, rozhodně doporučuju nám znova vlastně PR a to, že jsme B2C business, tak nám to hrozně pomohlo. Potom jsme se posunuli, tak byl podzim, spustili jsme ty první školní verze, tak jsme začali zase zkoušet něco jiného. Dělali jsme nějaké studentské akce, potom na podzim vlastně přípravu na zkoušky. V zimě jsme řešili dárkové poukazy, vánoční balíčky. Opravdu je to hodně, hodně práce s marketingem, takovým tím klasickým na spotřebitele, někdy třeba nabídnutí slevy nebo 2 za cenu 1,5, v našem případě něco takového. Přehoupili jsme se do tohohle roku, kde jsme třeba na jaře jakoby neměli moc co nabídnout, jsme jakoby zase třeba jako trošku tápali zase, jak ty lidi vlastně pořád, jak na ty lidi cílit, protože u nás jakoby spokojený uživatel už se nemusí vracet, respektive spokojený uživatel nikdy nekupuje dvakrát. Prostě něco se naučí, plus mu zůstane ten přístup, může chodit zpátky, osvěžovat, ale že by třeba musel kupovat dvakrát, tak to by bylo vlastně naše selhání. Došli jsme do léta a začali jsme se hodně soustředit na jazykové verze, takže dneska, když jdete třeba na web, tak vidíte, že je to v češtině a slovenštině. A co nevidíte je, že třeba za měsíc už to bude v angličtině a němčině. A s tím je taky jakoby ohromné množství práce, větší než se může zdát asi, když to tak řeknu. Jenom doplním ještě 2 věci, které mě napadly a pak můžete zkusit tipovat. Ještě jeden milník byl někdy na jaře loni, kdy jsme do týmu přizvali ještě docenta Papíka, který se tím rychlým čtením zabývá už řadu let, učí to dokonce na Karlově univerzitě, který nám momentálně zaštiťuje celou tu jako metodiku a to, že to funguje reálně i v praxi. Takže to, co on vlastně učil a s tím on má zkušenosti na těch svojich kurzech, tak my jsme jenom jakoby přenášeli do online prostředí. Tak to byl jeden milník a ještě jedna spíš taková zajímavost nebo jako fakt z toho našeho působení je, že víceméně od začátku, když jsme to spustili na tom Nápadu roku a díky i tomu, že jsme to vyhráli, tak vlastně si to vydělává samo na sebe celou tu dobu. Takže tam jakoby jedeme bez investora už vlastně rok a půl, rok a 3/4 a nějak to funguje. Takže tak. Ten potles, ono se jako nefunguje úžasný, jo? Ale jako žijem. Jako žijem, jo. Tak z tohohle pohledu, jestli vás teda automaticky nějak napadá, co asi jako musíme řešit, s čím bojujeme každý den, když takhle fungujeme s konečnými zákazníky. A vy máte nějakou konkurence v tom oboru vůbec? No třeba v Americe je i víc takových jakoby online služeb. A tady v Čechách? Tady v Čechách nebyla a jakoby ani tady třeba v okolních státech. Což byl důvod, proč my jsme třeba došli úplně z češtiny, protože jsme nevyvíjeli hned globální služby. Plus ona to hodně pracuje s textem a tam jakoby mít to správně, jazykově, gramaticky a nějaké různé zákulisní věci tam, protože je tady důležité vždycky za ten jazyk. Takže to bude třeba i potom pro ty další jazyky jakoby výzva. To je to neustále hledání zákazníků, ne? To je úplně největší. Třeba jste navali cenu, abyste nebylo prostě moc drahý nebo moc levný, nebo aby to k sobě bylo prostě... No, ta úvaha byla taková, že knížky o rychlém čtení tady v Čechách stojí od 150 do 400 třeba. Na grafu jste třeba někde dole knížek. No a, a druhá možnost, kterou když se to jako fakt chcete naučit, jako z té knížky to si jako přečtete, že to jde, ale málo kdo se z toho fakt něco naučí, ta původní knížka od toho Cílkeho, tak když už tam jsou nějaké cvičení, tak to vypadá tak, že si zakryjte si tam, napište si, nechte si od kamaráda napsat na stroji nějaké slova, abyste nevěděli, co tam je.
pak si to zakrýte papírem a po nějaké vteřině nebo půl vteřině si to posunete dolů. Takže takovýhle jakoby systém. Takže jako nepraktické, ale zároveň dost dobře jako přesunutelné do toho online prostředí. Tak to byla jako výhoda. No, takže jedna možnost je knížky 150 až 400 korun. No a další možnost jsou osobní kurzy, které jsou od nějakých 10 tisíc nejlevnější až 15-20, jo. 3 dny třeba takového kurzu. A mezi tím je strašná díra v tom, že vlastně nemůžete nic mezi tím si koupit. No, takže úvaha byla taková, že chcem být někde mezi tím, blíž k těm knížkám, takže jsme to nacenili na nějakých 1790 korun pro dospělé a polovina pro studenty. Tak vám ještě řeknu, dělali jsme si nějaký výzkum jako mezi lidma, prostě co se dali rozeslat online dotazníky. A měli jsme třeba několik stovek odpovědí a z toho vyplynulo, že by automaticky za to třeba i studenti, že jo, to bych chtěl umět a určitě bych za to zaplatil třeba 2000. Tak to bych jenom řekl, že když budete dělat takový dotazník, tak to, že vám 100 lidí odpoví, že by za to určitě za to dovedlo zaplatili 2000, neznamená, že ve chvíli, kdy tu online službu nabídnete, že by za ní opravdu 2000 dali. Potom jsme zase měli jakoby druhý konec toho, tam jsme přemýšleli, že by to vlastně mělo stát tak nějak třeba 300 korun. A z toho jsme zase ale zjistili, že to by taky nakonec nebylo úplně optimální, protože zase za 300 tam šlo hodně lidí jenom tak jakoby střelců, co prostě jako tak 300, tak to zkusím. Měli bychom ohromný odpad, nedokončení. To možná řeknu, normální míra dokončení u e-learningu je třeba 5%. U nás je dneska 30%. A je to dáno ještě tím, jak jsem zmiňoval, že třeba na těch 500 slov je to opravdu náročné. A ti lidi se třeba o 100% lepší už v lekci 11, a ne prostě v lekci 15. Takže oni tam třeba už měli jakoby kolik, co už jsme taky pozměnili. Propočítáváte asi určitě, kolik času zhruba ušetříte průměrným uživatelům. Ano. Tam to je vidět právě hrozně dobře. Uvažoval jste o pricingu, kolik si ten člověk udělá za hodinu průměrně času? Pro ty firmy. Krásně je tady, když třeba člověk pracuje, no tady je to no, samozřejmě to je. Každopádně, jako kdyby ten pricing a ta komunikace byla vztažená k tomu volnému času. Pro ty firmy to tak, že člověk pracuje v kanceláři a pokud toho zaměstnavatele stojí alespoň třeba 400-500 za hodinu, tak už vlastně se mu to může vrátit, když ten člověk ušetří 4-5 hodin toho pracovního času. Takže ta návratnost je tam úplně vždycky. No jenom abych dokončil tu původní úvahu, tak ve chvíli, kdy to zase položím na tu cenu nízko, tak je tam vidět špatná, jakoby nízká hodnota toho a příliš velký odpad lidí, co to jakoby ve skutečnosti o to nemají zájem. A to my zase nechceme, protože jak tam držíme nějaký standard, tak prostě pro nás je dobré vidět spousty těch absolventů a spokojených absolventů. Těch 168% je i s těma lidma, kteří to nedokončí, jenom prostě skončili na úrovni, která už jim stačila, si řekli, umím to dvakrát rychleji, tak už jako dobrý. Takže to pomohlo. To teda jakoby si myslím, že zatím jsme udělali hodně dobře, že jsme to prostě drželi, tu cenu, a jako neustoupili jsme z toho. My jsme tam měli nějaké zaváděcí ceny, to je pravda, na začátku právě pro ty první odvážlivce, co si to koupili, v době, kdy to ještě nebylo takhle všechno hezké. Ale taky jsme to udělali tak, že jsme řekli, OK, teď je cena taková, ale pozor, jsou tam zaváděcí ceny a pak to bude jako dvojnásobné. Takže oni už v té době věděli, že jo, tak koupme si to teď dřív, než to jako bude potom dražší. Tak to byla taky nějaká motivace. Ale jinak to držíme jako stejně. No. A ostatní země řešíme samozřejmě, to jsme si dělali průzkum, jak stojí nejenom ty jako kurzy rychlého čtení, ale různé knížky, srovnání s kurzem angličtiny a tak dále, aby jsme jako měli nějakou cenovou hladinu, na kterou to postavit. No, mm-hmm. No jo. Uvažovali jste třeba tím, že byste udělali nějakou, dejme tomu, hodně učasanou verzi, která by byla free a že byste tam skrytě krávní texty, které byste můželi v podstatě četl? Uvažovali jsme to. Už loni při spuštění je to součást toho, jak hledat ty lidi, prostě, takže ta cena jakoby není úplně zanedbatelná. No ale nikdy jsme se k tomu nakonec nedostali, protože nebyla to priorita a jakoby... No, měli jsme tam jeden výstřel, že jsme zkoušeli jako oslovit nějaké PR agentury, které by nám byly schopni udělat ten sales u těch firm, protože jsme to nechtěli řešit jako sami. Na to jsme neměli kapacity. A to tak nějak jako vyšumělo z jejich strany spíš, takže pak už jsme to dál jako v tom nepokračovali. A tak jsme třeba věděli, že by to jako byl jiný brand, že bychom nechtěli, aby jako rozeští se jako takové bylo stejně tak jako třeba rozeští se live,
taky free s nějakou reklamou. Opravdu bychom nechtěli, aby to bylo srovnáváno na stejnou rovinu, protože dneska je to absolutně bez reklamy. Když to zaplatíte, ale ani reklamní e-maily, ani partnerské, žádné prostě reklamní nabídky, nic takového tam není. Takže tohle je to jakoby hodně čisté a jediné, co tam může jít, tak my posíláme třeba newslettery s novinkou v aplikacích, s novinkou z tohohle oboru, tématu, něco takového. No, naopak spíš jakoby jdeme cestou zlepšování těch textů opačně, že ne, že bychom tam, máme tam nějaké texty nahrané z různých oborů, obecně od kultury přes různé jako odborné články, ekonomika, finance, všechno možné jako namíchané dohromady, to, co má ten normální uživatel. S tím, že naopak teď tam máme přidané, nebo budeme mít brzo přidané, velmi brzo, balíčky speciální jakoby pro nějaký obor, takže třeba tam advokátní texty, když se chce. Už máme, jo? No, výborně. To bylo někdy včera, ne? Tam dole vlevo, pro mě vlevo. Pro advokáty, no. Jo. Takže naopak si můžete připlatit za to, že ty texty nebudou obecné, ale budete se to učit ještě na tom svém jakoby oboru. Takže spíš jdeme tady tím směrem jakoby zlepšování těch textů. Než že bychom tam jako zhoršovali tak tam nějaké reklamy jako blbost. Ono totiž to je znova jako jedna z těch výzev, co řešíme, že ve skutečnosti, když to třeba řeší firma nebo i lidi samostatně, tak oni nejdřív musí investovat svůj čas do toho, aby se třeba zefektivnili. Ale jakoby ta časová investice taky není jedno půldenní školení nebo jednodenní školení. Já se, že někam zajdu, přijdu zpátky a něco umím. Takže tam jakoby ten člověk musí chtít, musí to dělat vlastně rozhodnutí, ten čas do toho dá. A proto ty oborové materiály jsou mnohem lepší, protože ten člověk čte něco, co buď ho zajímá, anebo by to stejně potřeboval číst. A on se zrychlí nebo používá, využívá tu slovní zásobu a texty na tom, co prostě denně v té své praxi používá. Takže proto touhle cestou i kvůli té bariéře vlastně, že člověk už teďka jakoby nestrácí čas tou výukou, ale řekněme, je pořád ve svém oboru. Uvažovali jste o nemocničních pacientech, kliniky a tak. Protože pro ně přijde super cílovka jako je manažeři a tohle to. Jo, a ty jsou koncentrovaný. A když jako naštěstí pro vás si něco udělají, tak mají ten čas. A oni ho rádi využijou efektivně, protože najednou nemají co dělat. A největší stres je, že najednou jako nemám co dělat. Jo, perfektní, jako jim to ten čas osejlovat. Zajímavé. Zajímavá myšlenka. Jako součást na standardu v nemocnici. Tam by se dala použít knihovnická verze a všem v té nemocnici jakoby dát lokálně verzi. Jsme zkoušeli, Díky za tip. No, spíš jako takhle, kde ty lidi ten čas mají, protože váš problém je, jak jsi říkal, hledání nebo přesvědčení těch lidí, aby do toho investovali vlastně ten svůj čas, než se ukázali výsledek. Tak potom je hledání cílovky, kde teda ten čas mají. A druhá varianta je teda přesvědčovat je, aby ho do toho. Jo. No momentálně u nás priorita největší jsou zahraničí. Ta výhoda je v tom, že ta metoda samotná funguje na všechny jazyky, které jako fungují po písmenkách. Že třeba čínština už nejde, ale ve chvíli, kdy je to jako písmenko za písmenkem, tak jsme schopni jako vás naučit číst rychleji. A tím pádem i jako hinština, která sice tak rozsypaný čaj, ale furt jako je to, jsou to písmenka. Tak tam to funguje. Takže my teď zkoušíme hlavně zahraničí, kde je ten trh najednou jako mnohem větší a když si vezmeme jenom kousek z toho, tak to bude furt jako víc třeba než tady v České republice. Takže teď jako místo toho, co bychom hledali jakoby menší skupiny tady v Čechách, spíš řešíme jako překlady a partnery v zahraničí a spíš tu expanzi, no. Ze zkušenosti, že to vypadalo tady, že se domluvíme nějakou výukovou agenturou, školicími střediskama a tak, a jakoby, že to bude hrozně jednoduché, ale ve skutečnosti ty partneři většinou jsou zvyklí na nějaké svoje kurzy nebo jazykovky dělají jazyky, výukové agentury dělají soft skills, u toho prostě jakoby kleží, takže tam to tak jednoduché zase ty cílovky jakoby třeba skrz ty partnery taky najít, no. Když to dělá něco nového, tak tohle je to jakoby dosáhne. No, ještě, jo, protože mluvu, ještě letiště a to taky strašně dlouho to čeká, budu dělat ty ještě na zpátek, možná by tři lety. Tam iPadová verze, budeme dělat takovou jakoby light verze trošku. A už učím se. Ten jazyk musí být mateřština. Je to nejlepší prostě z toho důvodu, že ona i samotná ta metoda funguje nejlíp pro lidi, co jsou sečtělí. Čím máte víc načteno, tím jednodušší je trénovat zachytávání tří slov na jedno místo jednoho slova.
že opravdu znáte významy těch slov. A pomáhá to třeba ty s... Ten... No. Princip jakoby je podobný, jenom ta aplikace je prostě stavená na to, aby vás jako tlačila do lepších výkonů. Jo? A to už tam není u těch dyslektiků úplně možné. Takže jsme to jako konzultovali a jako došli jsme k závěru, že jako tím, jak je to gamifikované všechno, a tak vás jako dá to hvězdičky za to, že to děláte jako rychle a dobře a tak, tak je spíš demotivační u těch dyslektiků. Takže ta naše hranice je tam nastavená jako prostě na běžnou populaci momentálně v té aplikaci. A kdyby třeba pomohla, tak Já jsem právě chtěl říct, například my třeba využíváme dneska možná 20 různých cvičení, co se tam různě mixujou. Třeba pro ty dyslektiky, oni zase při té svojí nápravě čtení využívají třeba 3-4 podobné z těch, co my už máme. A tohle už teďka řešíme, už jsme v procesu, teďka se dokonce snažíme o, to bylo laboratoř Vodafone, nebo tak nějak se to jmenuje, součástí nadace Vodafone, kde vlastně jakoby další projekt, co jsem dělal, tak je právě pro ty dyslektiky. Je to odnož. A je to proto, že s tím textem už pracujeme, s tím textem umíme pracovat, můžeme využít nějaké věci, co už máme, a jakoby ti metodici, co s nimi spolupracujeme, tak tomu mají blízko. Už máme i posunout. Máme i paní jednu, která je jako přímo specialistka jako z dyslexii, která by nám s tím byla možná ochotná pomoct, takže jako je to na cestě, ale otázka kdy. Jak má se jedno člověk zrychlí, už se nespomalí? Může se zpomalit. Je to tak, jak jakoby dobře to využívá, nebo když se naučíte jazyk a jako 20 let neřeknete ani slovo v tom jazyce, tak už to taky není. Takže si prostě jako cvičit. No, používat to, jo, jako prostě zkoušet to číst rychle. Není to o tom, že pak musíte se vracet do té aplikace ještě další 20 let, ale když to používáte i po tom, co se skončili ten kurz, tak se to uchová, ta dovednost. Ono potom to rychle čtení není jako, že čtete rychle úplně všechno. Ale je to jako, že se naučíte řadit autě, kdy jako předtím jste neuměli a jeli jste pořád na trojku, tak jako teďka umíte a ještě vidíte teorii, víte, že někdy jako dáte dvojku, ale jindy zase můžete zařadit pětku. Takže to jako rychle čtení je potom o tom používání tam, kde se hodí, využívám ho správně. Takže poezii, beletrii tím nečtete, ale zase naopak čtete článek, čtete noviny, časopis, něco v práci a víte zhruba, co vás tam čeká. Nejdřív zase čtete aktivně, takže nejdřív si vlastně zjistíte, jestli to fakt chcete číst a co vás tam asi čeká. Potom čtete, zrychlíte. A tohle, když člověk na to se nevykašle, co se naučil, tak by to zapomněl nebo. To znamená, že teda začíná ten každý student na nějakém jednodušším textu a pak přichází k nějakým složitějším. A tu jednoduchost u těch obecných textů my to moc nemáme. Spíš ty naše lekce jsou rozvrstveny do náročnosti, takže každý by měl absolvovat třeba 14 lekcí aspoň a začíná i s tím, tam nemám, rozšiřování takového rozpětí s těmi fixacemi na jakoby malých kouscích a snaží se dostat na ty větší a zároveň by měl jakoby potom texty jako na konci lekcí se měřit měl větší, rychleji a rychleji, aby postupoval do dalších lekcí. A uvažujete třeba o nějaké verzi pro slepce? Pardon? Pro slepce, jako pro nevědomé. Tam na Braille písmo neznám nikoho a tam s tím textem jako by to je úplně jiná práce. Takže asi bylo. Že oni jsou, že oni na to mají nějaký ten svůj nástroj, že oni umějí číst jako normální text, že oni to převádí do toho písma. Tam vůbec. To jo, a ten princip pak úplně jiný, tam už je to prostě úplně založeno na jejich principech, než to, co děláme my, no. To rozšiřování, rozpětí, tam už to nefunguje, no. Tady jsou hodně opravdu jenom o tom vnímání toho textu, takže tam úplně jiné metody. A vy máte nějaký jiný jazykovou verzi? Vy jste říkali, že chcete nějak expandovat do zahraničí, tak třeba to měl mateřský jazyk je ruština, tak kdy už chce nějak v ruštině studovat, tak jaká je tam možnost teda? Je na obzoru. Je na obzoru, tak to řekneme. Dobře. A kam byste plánujete někam expandovat do nějakých zemí, jo? A kam přesně? Tak se můžeme pro tak... Slovensko už tam jsme, to můžeme asi prozradit. Ne, teďka třeba ta angličtina, to nemáme přímo určené právě jako do jakých zemí, ale chcem dělat angličtinu, protože je to jakoby obrovský trh. Těch lidí, co mluví mateřským jazykem nebo jako výborně anglicky je strašně moc a to pro nás bude teďka stěžejní verze. Ale je tam opravdu na pořadu němčina, je tam i ta ruština, je tam i polština. Tady ty větší trhy, řekněme.
Ono to ve finále. Ono to ve finále jde jako poměrně rychle potom. Jo, ve chvíli, jako po technické stránce jde jenom o přeložení toho interfejsu, což je pár hodin, to máme stopnuté. A nahrání článku v tom jazyce, to je druhá věc, to je trošku složitější, ale taky je to jako řešitelné poměrně rychle. A pak je to spíš o tom, jako najít nějakého partnera, který to tam jako budou mít rozjet, má ty kontakty a tak dál. Ale po technické stránce vlastně můžeme to rychle překlopit víceméně do čehokoliv. Ano. Super, díky. A když jdete do zahraničí, tak jdete nějak to logo měnit, nebo? Jo, to můžu. Každý zemi nějakou doménu, nebo jestli se bude transformovat věc? Bude se transformovat do jedné, poněvadž rozličí se není úplně praktické v dalších jazycích. Tohle by mělo zůstat na pořádku pro všechny ty trhy. Ten název už máme z toho Legendo a Scientian. Latinu neumím vůbec, ale máme to nějak zkontrolované. Máme to jako čtení ke vzdělání a z toho Legendas. A s tím už chceme vlastně fungovat všude. Což teďka jako na Slovensku to mají trošku násilně, že to tam jako rozečítí sám, nebo rozčítají sám. Ale už to jako by potom nechceme umět experimentovat. Jo. Kolik máte zhruba aktivních uživatelů? Jako denně, nebo? No, který používají váš program. Momentálně. No, já nevím, my jsme teďka na nějakých. Teď zase se nám to trošku zlepšilo kvůli tomu PR, ale obecně jsme na 30-40 registracích za den průměru za ten rok. Jsme se teďka přehoupili z těch 7000 uživatelů a hodně z nich má hotovo, hodně z nich vyzkoušelo, jak to nepoužívá. A často ti uživatelé zůstanou v té free verzi, protože tam jsou jakoby nástroje pro práci s textem, které on třeba používají. Tam ze schránky něco skopírujete a ono vám to přeformátuje prostě pro pohodlné čtení a podobně. Kde vlastně berete texty a autorský práva, jako máte, píšete je sami nebo od autorů? Nejvíc jsme začali ze studentských časopisů a blogů prostě lidí a tak vždycky jakoby předem zjistit, jestli je ta možnost, potom vybíráme zhruba tematicky, aby to tam sedělo, takže máme tam věci o učení nebo co je dobré jíst, když studujete na zkoušky, jak se soustředit, takové typy článků proložené třeba nějakou kulturou, tak nějak, aby to bylo aspoň populárně naučné, asi říkám. No obecně buď někde nějaké blogy, které jsou domluvené, nebo jsme některé články koupili, třeba z Ekonoma, některé jsou zadarmo domluvené třeba s Českým rozhlasem, kde jsou přepisy těch jejich zpráv, které jsou pro nás výhodné v tom, že je to daný rozsah, je to minuta a my víme, že to má zhruba těch, ten počet slov, který my potřebujeme. Zároveň nám nevadí, že je to 10 let staré. No a v tom zahraničí tam je to trošku složitější, tam hledáme buď Creative Commons články, což v angličtině není až takový problém, public domain, věci, které už vypršely, už na to nejsou autorské práva, a nebo se snažíme domlouvat s někým, teď jsme se třeba domluvili se Setem Godinem, že nám tam dá nějaké články jako které můžeme použít, takže ten tam bude taky v angličtině. To bylo docela fajn, já jsem psal ještě jako hrozně, to byl e-mail, to jako je super, jako to pro výuku a jak by nám to hrozně pomohlo člověka jeho typu a tak. A zpátky by sem přišlo, you can use ten, good luck. A to bylo všechno, jako na takový e-mail. Ale bylo to super, tak to jsem si potom dával jako na Facebook fotku z e-mailu, prostě mi napsal se do den, jakože prostě nebolí se zeptat. Takhle ty stojí za to, no. I ty známé blogery. A máte to třeba nějak šáně, třeba když si to koupí student a dá se třeba želací jméno celý třídě? Jo. Tak to by úplně nejde, no. Protože... No nejde to obejít, ne? Že to nejde chránit, takhle. No, no. Jakoby... on může ve skutečnosti, ten člověk to může dělat najednou, já nevím, možná ve dvou, ve třech lidech. Ale cokoliv nad to už prostě se nedá, protože ten systém vás tak nějak jakoby tlačí dopředu, komunikuje jenom s váma, uchovává ty výsledky. Nedá se jenom tak jednoduše třeba potom vrátit místo 10. lekce dělat první a tak. Takže myslíme si, že jako to není úplně
nepříjemné pro ty uživatele a zároveň to dostatečně chráníme, aby to právě na jednoho uživatele nepoužívalo 20 minut. No ale když to teda jako dojede ten status, když se to můžu několikrát vrátit? Ne, to už nejde právě. Je tam blokace v nějaké lekci, nevím teď, kolikáté nakonec je to nastavené. Takže vy jste uživatel, jako by absolvent, třeba když jste v lekci 15 a jako dosáhl jste nějaké úrovně. A potom už to vždycky můžete používat jenom třeba pod úrovně lekce 10. A už nemůžete používat lekce 3 nebo 5. Takže jenom by lidi, 5 lidí mohlo studovat najednou, ale ne po sobě. Přesně, museli by se úplně synchronizovat a být stejně dobří v té chvíli, aby jako mohli pokračovat. Tak dá se to nějak, ale... A to tam máme dárkové poukazy, abyste si mohli koupit levně ve dvou. Můžu si nějak vybrat tématy v textu, aby třeba četl, co mě zajímá víc? Za případ, tak ano. Za případ. To jsou právě ty jako odborné verze. Odborné verze. A brzy se nám to trošku posune, protože čím třeba si myslím, jako, že úplně překonáme už i veškerou tu zahraniční konkurenci a tak, tak bude využívání vašich vlastních RSS kanálů. Takže vy si prostě zadáte RSS, které jako rádi čtete. A před každým cvičením, co se využíváte, si můžete vybrat, co vlastně si chcete přečíst toho, co byste stejně četli. Takže to bude docela velká vychytávka, protože v dalším updateu to je za dva týdny. Změnila se nějak vaše strategie během rozvoje produktu? Já nevím, akorát musel jsem si to ve všechno jednoduše. Že z začátku jste mysleli, že vyjde něco jiného úplně a pak se to nějak rozdělalo. Ne, to ne, jako produktově ne. To jsme od začátku věděli přesně, že to je spoplatněná služba, že musíme mít nějaké zadarmo demo, ty lidi přesvědčit, nějak ukázat něco. Dát třeba ty tři lekce, že tam už něco vidí a vidí, zjistí, jestli to chcou takhle se učit nebo ne. A jenom bylo asi prostě jako těžší vlastně růst. Než jsme si třeba mysleli, než já jsem si myslel. Mě by třeba zajímaly ty vaše začátky, jak jste k tomu došli, nebo jak jste vlastně k tomu přijde, tak já jsem spíš tady jako něco, jako cokoliv. A prostě i dneska mám doma jakoby takovou prostě šitost listečku věcí, co mi přijde jako nápady na startupy. A prostě tenhle probublal nahoru, protože jsme přesně věděli, že to může být poplatněné, pro koho by to mělo být. Věděli jsme, že nepotřebujeme investora, kterému bychom řekli, a možná za 3 roky to začne vydělávat, ale že můžeme nějak začít, minimum viable product, že prostě časem, že za 2 měsíce vývoje to bude, bylo to za 6 měsíců vývoje, ale že prostě začneme, co jsme spustili a mohli jsme přijímat platby. A teď jsme mohli řešit prostě s lidma, co ještě, jak. Takže jako by ten první prostě něco naprogramovat a spustit. No, záleží strašně, co je to za produkt, no. Ale tohle to ještě, já tam ještě doplním. Tam přímo na ten váš konkrétní, jako co tenhle. Prostě, jak ty jsme si no. Pořadili tu policist, takže to museli dělat. Jo. Tak ta úvaha byla o tom, že tady v Česku nic takového není, pokolní zemí taky ne, že lidi o tohle mají zájem, když to se nařešíme. No a zároveň ale, že vlastně jako nemůžem chodit a ptát se lidí, kdyby byla aplikace na výuku rychlého čtení, co byste chtěli, protože si to nikdo jako neuměl představit. To zrovna není produkt, který se dá jako vysvětlovat bez nějakého prototypu, protože jako ty lidi to nemají nějak jako k čemu prostě přirovnat. Jo, to je tak jako jediné, na co se můžeme ptát, takže tam jsme viděli, že prostě musí být první jako prototyp, který už je víceméně funkční a proto bylo to programování první. U jiných projektů někdy může dávat smysl jakoby chodit jenom s tím, že to je na papíře a vysvětlovat to, ale zrovna v tomhle případě to nemělo smysl. No.